Tak si ho píšte. A poprosil bych, ať už hráče nebo funkcionáře z ruského fotbalu, kteří po dramatické baráži postoupili do krajského přeboru poprvé v 60. leté historii fotbalového oddílu. Pod podzimní části krajského přeboru jsou v pohodlné polovině tabulky postupem překvapili diváky, teď najednou zjistili, že ve Zruči se hraje kvalitní fotbal a chodí tam třeba 300 diváků. Chtěl bych ho najednou na Zruč. Tak, pánové fotbalisti, jednoho poprosím k mikrofonu. Dobrý večer. Já vám přeju dobrý večer. Trenér, předseda, manažer, masér. Já jsem předseda oddílu Kopané. 11 let. 11 let, to znamená, že asi máte trochu představu, kdy začal ten vzestup z ruského fotbalu až do krajského přeboru. Aby řekl, že to je takovou tou cílevědomou prací všech funkcionářů oddílu a hlavně propojení vlastně těch funkcionářů s tou hráčskou základnou, protože součástí vlastně výboru jsou i vedoucí mužstev, i trenéři, takže máme okamžitě možnost s těma komunikovat. Myslím si, že tam zahrál taky velkou roli Honza Homola, který ho tady jste taky odměnili před asi 3 lety. No a pak jsme neměli žádného trenéra, tak to vzal Petra Král, bývalý hráč Škodovky, dneska Viktorky, no a tento dotáh vlastně teďko máš do toho krajského přeboru. Skvělý, tohle období jsem zažíval u nás ve Zbuchu taky. Taky jsme jednu dobu se dostali z okresního přeboru až do krajského přeboru. Pak se něco stalo, a už jsme zase tam, kde jakoby patříme dál, normálně, tak co děláte pro to, abyste to nestalo i vám? No, my máme hráčskou základnu vyloženě z místních hráčů. A to je ono. A máme, dneska vlastně máme tolik žáků a zájemců o fotbale, že nemáme možnost pomalu ani splnit ty požadavky, takže neustále hledáme nové trenéry a nové funkcionáře. Takže rozvoj fotbalu ve Zruči Senci je obrovský, máme z toho všichni radost. Šťastný předseda fotbalového klubu, TJ Zruč. Pánové, můžete se posadit, protože uvolníme pódium pro druhý oceněný kolektiv. A to je družstvo silového trojboje, tělovýchovná jednota Sokolovy Brnice.